Ve městech stále vznikají nová předměstí, staví se stále nové a nové domy a ty, co už byly postaveny, se musí časem rekonstruovat. Ten, kdo se v 21. století vyučí zedníkem, bude mít určitě o práci postaráno. Pokud se ptáte, kdo je vlastně zedník, pokusím se vám tuto profesi přiblížit. Zedník provádí zednické práce na stavebních konstrukcích a úpravy povrchů zejména použitím malt, cihel, tvárnic, obkladaček, dlaždic, sádrokartonových desek, uměleckého a přírodního kamene. Vytváří základy staveb, rozměřuje a staví nosné a nenosné vnitřní i vnější příčky a zdi, omítky a fasády. Zedník také staví komíny, krby a pece. V Jihočeském kraji se tomuto oboru můžete naučit například na střední odborné škole a středním odborném učilišti v Písku. Tento učební obor je tříletý a ukončen je výučním listem. Žáci navštěvují po celé 3 roky vždy týden školu a týden dochází na praxi, kterou získávají v reálných podmínkách. Spolupracujeme s firmami. Někteří žáci mají praxi přímo u firmy, hlavně je to firma Kočí, částečně spolupracujeme i s píseckou firmou Kasta. V jiných oborech třeba máme velice dobrou spolupráci s firmou Vrbka Klempířů, kde ale i třeba ty stavební obory také nějakým způsobem se podílejí na zakázkách této firmy. My jako škola realizujeme i vlastní zakázky. A kromě toho máme vybudované, byť malé, v malém rozsahu dílny, kde je možné třeba v zimním období ty základy nějakým způsobem procvičovat. V praxi se žáci postupně učí základům řemesla tak, aby po ukončení byli připraveni na práci v jakékoliv stavební firmě. Například žáci 3. ročníku teď pracují na reálné zakázce, kterou pro ně škola získala. Tady je to lepší, zábavnější, něco děláme, něco je pak vidět, takže rozhodně tohle by mě bavilo nás. Stejně tak jako i jiných řemeslníků je zedníků nedostatek a stavební firmy potřebují odborníky, kterých si pak náležitě považují. No samozřejmě po zedníkách šáhneme okamžitě, takže není vůbec žádný problém okamžitého nástupu, vybavení, mzda, prostě standardní, bereme okamžitě. Firma Kočí je se žáky, kteří k ním dochází na praxi, velice spokojena. Dokonce pro ně vymyslela i stipendijní program. Firma Kočí nabízí program Kočí Junior, který se vlastně snaží podporovat žáky 2. a 3. ročníků, nabízí jim stipendium a ty žáci vlastně měsíčně od nás dostávají částku a nabízíme jim samozřejmě praxi a tak dále. A celý důvod tohoto programu je, aby jsme potom získali do pracovního poměru. Pokud vás tento učební obor zaujal a chtěli byste mít zároveň i maturitu, tak například v písecké škole nabízejí i 2letou nástavbu ukončenou maturitní zkouškou. Na závěr nabízím seznam škol v Jihočeském kraji, které obor zedník vyučují.